Ahoj děti, podíváme se na stranu 12, opakování osová souměrnost. Tak, Teresko, jsem zvědav, co nám z osové souměrnosti připomeneš. Tak, dva útvary jsou osově souměrné, když se po překlopení podle osy souměrnosti zcela překryjí. Tak na čem nám to ukážeš? Bude tady nějaký obrázek? A je tady obrázek. Kostel, stromy, zámek, a tady rychle proběhla osa. Podle ní se celý ten obraz překlopil do rybníka. Takže osa souměrnosti. Rozděluje plochu na dvě zrcadlově stejné části. Čili zde je celek, zde je osa souměrnosti a tato krajina se zrcadlí v rybníce. Je vlastně identická. Tak, teď mě napadá, ale že bychom si něco mohli ještě připomenout. Pamatujete, kdo se díváte na matýskou matematiku, anebo máte učebnice na první ročník? třetí díl Matýskovi matematiky. Tady jsme se s osovou souměrností skoro poprvé setkali. Máme tady osu souměrnosti, tady máme obraz, osu souměrnosti, teďka máme svisle, ne vodorovně jako předtím. A teďka vyplňuji políčka, která jsou osově souměrná s tím původním modrým obrázkem. No, a teďka to překlopíme a když se nám to na to obtiskne, tak máme přesný osově souměrný obrázek. Zkusíme to ještě na něčem. Tak, a teďka ne? Zkusím to. Tak, tady jsem udělal chybu. Tam jsem udělal chybu. Takže ještě. Juj, takhle, tady je to tři a tady takhle. Teď už jsem chybu neudělal. Takže jsme si ještě připomněli osovou souměrnost tak, jak jsme se ji učili v první třídě.